Ten byl loni 13. No a teď už Skokan, o kterém byla řeč, tedy Anders Bardal. Věřte nebo ne, tohle je po prvním kole nejlépe postavený Nor. A to je šílený výkon, šílený výsledek norské družiny. 20. místo. Anders Bardal to malinko vylepší. Dá se říci, že tohle byl jeden z mála povedených skoků mezi nory. 118,5 metru. Anders Bardal pochopitelně vede,